Jak byste zhodnotili to utkání? Tak já začnu, tak hodnotíme ho kladně. Samozřejmě první tři body důležitý pro nás. Mohlo by nás to trošku uklidnit. Myslím si, že jsme vyhráli zaslouženě, že jsme tam měli šance i na vyšší skóre. Takže spokojenost. Tak musel bych opakovat Cikyho. Výborný výkon od nás. Konečně výhra, hlavně doma, před fanouškama. A škoda obdrženého gólu, mohli jsme vyhrát s nulou, bylo by to hezčí. Tak podle mě paráda, hlavně, že jsme dali ten gól a vyrovnali jsme na 1-1 a potom jsme dali hned následně na to gól a potvrdili jsme to tím třetím.